podívat do knihy hříchů. A nešlo by to tentokrát bez knihy, že bych si Ale ne, čerte, radši se podíváme. v pytli je pořád místa a místa. Tak ho, pak tu máme. Tak, Eliška. No, Eliško, já tě vidím. Tak Eliško, mám tady psáno, že jsi moc šikovná, ale měla bys víc poslouchat maminku. A přepisování ve škole nic moc. Je to pravda. A vylepšíš si to do příštího roku, určitě. Ale tak víš co, bys mohla dostat nějaký dárečky od nás. Tak nám zaspívej nějakou písničku, nebo nám řekni nějakou básničku. Už se podzemní dráhy nalepí se nám na paty a z modrého nebe bylo jenom hance na šaty. V dachu hledejme si nohy ještě kousek tátínko, ať si může modrou sukně uplést také maminko. No to bylo krásné, to bylo krásné. Dobře uznávám tedy, že to bylo hezké a že teda budu muset počkat Na další roku. Nebo na další. A nebo Aničku ještě. No. Tak pojď k nám, pojď. Tak prý jsi taky hodná a šikovná. Ale bordelářka seš. Neuklízíš si po sobě. Jak je to tak? Jo. Aspoň že říkáš pravdu. A neposloucháš maminku. Měla bys jí víc poslouchat. No, je to pravda? Jo. A zlepšíš to, budeš poslouchat? A začneš si uklízet? Jo. Dobře. Budeme tomu věřit. Tak budeme věřit. A ještě nám řekni nějakou básničku nebo zaspívej písničku. Prší, len celý, kam poličky pojedeme na luka. A z kukačka zakukla, kukačka už zakukala, no paneka zakukala. Kukačku nekukej, no paneku neplukej. To bylo krásný. Dobrá. Tak já myslím, že tebe to taky neodneseme. A možná dostaneš i nějaké dárečky. Ale ještě tady máme Lauru. Tak. Co tam píše? No taky je hodná a šikovná, hezky maluje a tancuje, ale taky bordelář, neuklízí si po sobě hračky. No, Taky budu uklízet pak sama. jo, a taky zlobíš sídlem, ty málo papáš. Papa, no, rychle. Jo. A taky musíš víc poslouchat maminku a tatínka, jo? Tak nám něco zaspívej a ještě nám tomu zatancuj. Jo? Tak můžeš. To bylo krásný. Tak si nám zatancuj. Čertem si zatancuj. Čert nám tancuje. Můžeš si se mnou zatancovat v pytli. Takže bych ten pytel schoval. Čerte, schovej ho. Holky se polepší do příštího roku, protože nám tak krásně všechny zaspívali a Laura ji zatancovala, tak tady pro vás máme spoustu dárků. Ale musíte pamatovat na to, že čert nikdy nespí a kniha hříchů nikdy nelže. A nechodíme jenom jednou ročně, ale kdybyste zlobili, maminka nám dá vědět a můžeme tady být zase hned zítra. Slibujete? Takže uklízet pořádně, ano, jíst pomalu. A všechno. Všechno. Tak. Dobře. Tak červote, pojďte si ty dárky. Ty dárky, tak tady máte každá jednu taštičku. Anička tady má Tahna. Eliška. Děkuju. A tady máš Elišky. Protože jste se Andělovi, Mikulášovi a Čertovi Laura? snad taky líbili, tak tady máte od nás ještě z nebe dárečky. Děkuju. Pojď ke mně ještě. Děkuju. Prosím. Ne, že budete zlobit.
A my se s váma teďko rozloučíme. A přijdem zase za rok. Za rok Kontrolovat. Nebo možná i dřív. Nebo možná i čert, možná i dřív. když budete zlobit. Tak se tu mějte hezky a nashledanou. Nashledanou.